Takže zdar. Dlouho tady nebylo žádný video. Měl jsem toho relativně dost natočenýho, bohužel jsem byl línej to sestříhat. Ale dneska jsem si řekl, že by si to skoro video zasloužilo, protože jedeme na druhý závod mistrovství České republiky, tentokrát do Humpolce. Máme za sebou první závodní rádu, tam se mi nechtělo opravdu nic natáčet. Ten závod probíhal relativně dobře, bohužel v finále mi odešla baterka, takže jsme ho nedojeli. Nicméně doufám, že tentokrát to dopadne líp a uvidíme, jak to bude probíhat. Proč tentokrát sedím za volantem? Je to z jednoho jednoduchého důvodu, protože vezeme dvě buginy. Vezeme buginu ještě Patriku Jeromochovi, budeme tam dělat zázemí. Tady, když otočím kameru, tak přede mnou jede tatík s naším klasickým setupem. A já, takhle, tady bude držet kamera, a já vezu druhou buginu. Máme dva stany, dvě buginy, budeme mít relativně velký zázemí, takže si myslím, že to bude dobrý. Hlásím se z Humpolce, zatím čus. Takže tak, jsme tady, máme rozbalíno. Takovýhle zázemí jsme v životě nikdy neměli. Na dvě auta krásně, Patrik už odjel dolů. A jdeme na přijímky a je to fajn. Vidíme se za chvilku. No, ahoj. Já si k tobě přisednu můžu. Taky se budeš dívat, jak to dělají. Jo. Ty vole! Škoda je, že já bych měl být ten, který má dělat. Není to krásný. Je. My máme po přijímkách, jdu teďka do depa. Ještě to tam nějakým způsobem pobalíme a už asi začneme relaxovat a připravovat se na zítřejší závody. Takže tak, zatím. Zvolili jsme špatné obujtí, moc to klouže. Ale jinak je to dálnice, je to krásný. Mám Red Bullka, jsem spokojený a jdeme na rozpravu. Tomáš Svoboda, dobrý den. Dobrý den. Máme po rozpravě. Co pak nám tam řekli zajímavého? Vůbec nevím, bavili jsme se celou dobu o kroskářích. Takže jsme se dozvěděli vlastně zajímavé věci, ale od nás dvou, ne od rozpravatelů. Můžu jim říct rozpravatelé? Asi jako jo. Tak jo, no nic. Já teďka s tady tím šlinem jdu do tréninku, tak se tam vydáme. Na to. Dáme si dveře. Super nápad. Tak jo, tak jdem na to. Zkoušíme, jak to drží. Let's go. Pevnost, kabotose a life. Vidíte za chvilku ve videu. Já si zasloužím jedno malý pivínko. No, to je dobrý. Tak si dej pivínko. No nicméně my máme po prvním tréninku, který dopadl středně dobře, 4. místo. Nejsem úplně spokojený, zkusili jsme zase přeházet závaží ze předu do zádu, by to mělo trošku větší trakci. V prvním kole jsem to málem poslal do vantu, protože jsem měl nastavený brzdy z rádu hodně na předek, což tady na kluzčím povrchu úplně nefunguje, ale teď si myslím, že už by to mohlo být dobrý, takže tak. Takže druhý trénink. Chvilka klidu, na to něco natočit. Máme odjetý i druhý trénink, ten byl poznatelně lepší,
než ten první. A v tom jsem opravdu spokojený, ten se mi povedl celkově vyhrát. Bohužel, když se sčítali časy ještě z prvních, tak jsem skončil až třetí, což ale není špatný, je to první řada, vybíráme to druhý, s tím se dá dost dobře pracovat. Udělali jsme na druhý trénink nějaké změny na autě, přesunuli jsme to závaží do zádu, jsem s tím spokojený, to auto funguje teďka moc hezky a uvidíme, co se mi s tím podaří vymyslet v rozlišce. Teďka jsme tady, Patriko, ještě řešili nějaký problém, jsou to na 2 válce, vypadá to, že už je to vyřešený a nenudíme se tady. Možná tam hodím nějaký záběr, co jsme byli teďka z focení jezdců. Teď jsme tady všetci do evropských závodů, se všichni sejdou, fotografové nafotí nějakou fotku, aby bylo vidět, jak jsme tady jednotní, jak držíme při spolu. A je to takový hezký, jak se tam všichni sejdou. No, nicméně, když se jdeme věnovat jízdám, takže here we go for the start. Nevadí. Čus. Otočím to na sebe a řeknu, že máme po první rozjížďce a podle toho, že mám špinavý auto, tak nedopadla nejlíp, jak mohla. Odstartoval jsem sice na prvním, pak jsem tam udělal chybičku, furt jsem si hlídal Pepču, najednou se tam objevil Tomik, pak jsem mu už, se přiznám, nestačil, takže mám druhý místo, což není špatný, ale mohlo to být lepší. Po startu měli jsme fakt dobrý start, uvidíte potom z GoPra, nebo jestli to někdo natočil. A tady se hlásí paní kameramanka, takže snad to budeme mít natočený a vy se na to podíváte. Ale víceméně jsem spokojený, zítra pokračujeme v druhé jízdě. Ještě bude určitě něco, takže se loučit nebudu. Tady máme Stejskýho ala týpka, kterýho se právě pasoval do manažera mého Instagramu. A snažíme se pousnout tady reelsko, který můžete vidět aktuálně na mém Instagramu. Pokud to není tak špatný, že jsem se nerozhodl, že to tam vlastně nedám. V druhý rozjízdce zase jedeme spolu, tak se tam vydáme. Ne, nesmíme. Kdo vyndá koho? Mám vyndat já tebe, nebo ty vyndáš mě? Já vyndám vás. Hele, Ty vydáš nás? můj ideální scénář by byl ten, že bychom se vůbec nepotkali. Což moc nepůjde, když startujeme vedle sebe, že jo? Já si myslím, jakoby, že když se potkáme my dva, tak my k sobě máme vzájemný respekt, takže to je ještě dobro. Takže my se hezky zazávodíme a vyhraje ten lepší. Takže dobré ráno všem lidem. Prostě nám tady Tomáš Kusek, dobrému ráno. A máme sobotu, takže se jdem podívat ven, jak to tam vypadá a za chvilku budeme závodit.
nebo kukoval s kamerou, že mě přijde divný takhle natáčet, co si půjdem. Ale na to si třeba zvyknu. Nicméně, druhá jízda, mám ji za sebou. Čekali jsme na ní relativně dlouho, stal se tam nějaký karambol, byl tady dokonce vrtulník. Díky tomu nám i na druhou jízdu nakropili, z čeho jsem vůbec neměl radost. Nerad jezdím na mokru a nějak jsem se s tím popasoval, měli jsme horší start. Sotva jsem uhájil to druhé místo a na druhém místě už jsem dokroužil. Prvním kole jsem se klouzal po vnitřkách, tak mi to Mick zase trošku cuknul, pak jsem přišel na to, jak se teďka musí jet, že musím jet po venkách, po hlubince. Pak jsem nějakým způsobem trošku zrychlil, ale to už mi bylo předplatný. Takže tak. A jdem to připravit, připravíme si brejle, přilbu a půjdeme na třetí jízdu. Pak semíčka, uvidíme. A co ty? Jsem byl druhej. Jsem někde najít ještě pár desetinek, ale mi chybí mi kobylky. Je bída. Chvíla totiž jde se sériovým motorem. To tady úplně jako nefunguje. Nebo kde jsi nechal turbo? No ale doma, vole. Turbo jsem nechal doma, jenom těsnění nemám, vole. Zapomněl tam dát těsnění, respektive mu tam dali špatný a voda začala lítat po celém motoru a začalo to kouřit. Já jsem naštvaný, protože mi přestalo fungovat GoPro. Natočil jsem akorát, jak jsem nejel na start, pak se vyplo. Takže si můžu tady maximálně s ním natáčet z depa. Teďka přehodím GoPro a budu natáčet z druhého a to 100% bude fungovat, takže vidíme se v semifinále. Semíčko stálo za hovno, děkuji za optání. No, a čtvrtý místo, uvidíme, jak to dopadne ve finále. Míra loni jsem taky zajel z posledního místa, druhý místo, tak uvidíme, jestli se mi tam povede něco vymyslet. Jdem ze třetí řady, takže snad to nějak dopadne. Já věřím, že jo.
Takže dáme si tady zase menší povídání. Máme po konci závodu. Neděle neprobíhala tak slavně, jak jsem si představoval. Třetí rozjížďka se mi povedla úplně perfektně, jeli jsme na suchu. Vyhrál jsem ji relativně s náskokem, zajel jsem tady nejlepší čas, z čehož mám obrovskou radost. Bohužel v semifinále nám úplně nesmyslně nadojeli a jelikož já opravdu bytostně nesnáším jezdit na mokru, tak jsem byl až čtvrtý, což znamenalo třetí řadu do finále. Nezdával jsem to, nějakým způsobem jsem řekl, že to zkusím vybojovat. Povedlo se mi vybojovat celkový čtvrtý místo, což si myslím, že není vůbec špatný. A teďka už balíme, vyrážíme domů a těšíme se na další závody. Tentokrát, jestli se nepletu, tak to bude v Nové Pace. Takže zatím čau.